Dneska budu hrát Hard Driving na Lynx. Asi to bude závodní hra a určitě to bude 3D. Závodní hra to je. Ale nemám obraz. No, na začátku tam byl ještě obrázek, ale ten asi uvidíme i potom. A vidím, že je to na skóre. Zajímavá trať. Plynulej zoom toho nápisu. Sice to má jednu barvu, ale plynulý to bylo. Tak já jdu na to. Aha, pauzou asi ne. Klasika, na Lynxu se dá pauznout všechno. I menu. Takže takhle. No jo. Automatická spojka a nebo nějak jinak. Takže dáme si to automaticky. Ježišmarja. Co to je za divný úhel? Aha. Sakra. Start engine, jo. To mi připomíná takovou tu hrozně populární hru, která nevím, jak se jmenuje, a já jsem nikdy nehrál, protože to bylo většinou na PCčku. A vypadalo to nějak takhle. A jezdili se tam i loopingy a podobně. Asi jsem nastartoval. Dopředu jedu. Ne. Tohle bude asi brzda. Počkat. Jo, tak tohle tlačítko je brzda. A druhý tlačítko je plyn. Aha. Ale počkat, to má fyziku. Jak to péruje? Když se rozjedu, tak mě to úplně zarazí do sedaček. No, tak to má 4 FPS. Nějaká cedule, jsem na hlavní, nějaká rozdvojka. Pojedu rovně. No, zatáčka trošku přibrzdím. Nevím, co to bude dělat. Co to? Auto v protisměru, já myslel, že se tady jezdí rovně jenom. Tady je takovýhle provoz. To asi brzo schytám. Co to bylo? Asi, že jsem vyl na trávník. Já to mám na čas, 44.3. Ježišmarja, já jsem hodil hodiny. Já chci zpátky. 7 sekund. Ne, mě to pomalu zatáčí volantem. Jo, dobrý. Vrátil jsem se. To je jaká hubená silnice tohleto. Já budu furt v poli. Čekat, já to jenom takhle. Už to trošku vyrovnám. Tak. 4 sekundy, asi bych to měl méně rovnat. 3, 2, 1. Dobrý, dobrý, dobrý. Kam jsem to vyjel? Co to je za uličku? A ještě je to dvouproudový. Ježišimara, už jsem zase mimo. No, tamhle už jsou konečně nějaký kopce. Když mě to pomalu zatáčí. Pomalu točím volantem. No, game over, zrovna jsem se dostal k takový zajímavý věci tamhle. Vlajky ukazujou, kam jsem se dostal. Musím si to jenom přečet, ani jsem se nepodíval, kam jsem se dostal. A když tam si můžu jet... No to jsem jel tamhle doprava, pak jsem jel rovně, tam byla ta velká zatáčka. Oni mi nenechají na nic se podívat, abych se tady jim naplánoval. Ani se nepodepisuju. 1000 bodů jsem nenahrál. A bude 10 000. A tamhle jsem viděl teda, jak je šipka dolů červená. Tak tam byl ten skok, takže já teďka to vemu doprava rovnou na ten skok. A to pojedu úplně jinam. A nemůžu si to tady nějak... Jo, počkej, já si to můžu pauznout. No teď už ne, když jsem to odmáčk. No, sakra. Tak, startujeme a jedem. Tě předjedu. Tyjo, to opravdu jsou 4 FPS. No, možná i 3. Chvílema. Já jsem je předjel. Co to tam, jaký skóre? Kolik jsem ujel kol? Sakra, zatáčka! Jsem to minul. Jsem to tam... Cože, barák? Je. Couvej. Couvá to. To necouvá. Mě to posadilo znova na silnici. No už jsem zatím, ježišmarja, já neumím zpátečku. Tamhle mám nějaký, počkej, si to pauznu. Takže vlevo nahoře bude asi skóre. Potom je tam počet kol. Ne, to bude čas, za jak dlouho jsem ujel jedno kolo. Potom je tam
To nevím, co je. Cha. To nevím. Pak tam mám nějaký budíky, ty mrňavý, to nevím, jestli vůbec něco dělá. Pak tam mám otáčky a míle za hodinu. A tamhle jsou čtyři nějaký AMP, TMP, Oil, Gas. Volej a palivo jsou ty poslední dva. Ten předposlední, nebo respektive druhý bude ze zhora teplota asi. A to první to nevím. A potom tam řadící páka. Tak všechno už vím. A pojedu zase starou známou cestou, jenže tady je hrozně hubená. Jsem přesně nechtěl, no jenže, ježiš, tady jede zase to auto úplně stejně, jako jelo minule. Opakovaný záběr. Ježiš, dobrý. Jedem. Teď už tady nic nepojede, to víme. Ale já se tady neudržím na silnici. To taky víme. Tady bych porazil značku. Musím taky vyzkoušet. Musím opatrně. Je to hrozně citlivý, ale pak když už se dostanu do pole, tak už... Já se z toho nemůžu dostat. Já vůbec slyšet nějaký zvuk. Něco tam asi je. A teda nic neslyším, asi se dám trošku na hlas. Ale tady jsem byl nejdál. Jaký checkpoint by to chtělo. Ne, to prostě hází hodiny. To je bahno všude, ještě jedu na plný plyn. Kolik mám? 14 sekund. To bych ještě mohl dojet aspoň pod to, ne? Už jsem se chytil. Trošku. To je hrozná silnice tohleto. Tady už nechci jet. Tady se nedá. No, konec. A dám si to trošku nahlas, protože já neslyším vůbec nic. Já už slyším zvuky. Jsem dojel docela daleko. Do první zatáčky. Teď si to pauznu. A teď zase přes ten nápis nevidím. No. Takže já pojedu tou první zatáčkou, tou červenou. To je červená cesta. Ta bude třeba tlustší. Vypadá, že je tlustší. A tamhle, za tou druhou zatáčkou červenou, je nějaký loping. To bude určitě to, o čem jsem mluvil. Tak se na to zvědavý. Chci slyšet motor. No něco, jenom nějaký takový, skoro nic slyším. No tohle jsem slyšel. Ježiš, když jsem do něj jenom drknul. Co udělá atomovej výbuch. No. Co to má znamenat? Jedem. Tam překáže, když jim to nejede. Počkejte, musím taky pomalu, protože tady musím zatáčet nahoře, hned za tou značkou. Tak teď přibrzdím. Nic nevidím, že jdu do kopce. Tak opatrně, tady je to taky hubený. Co to je? 60, jo. Omezená rychlost. Ježmarja, kopec dolů. Trošku vyděsilo. Doufám, že to nebude moje konečná. Samozřejmě. Ale dobrý, tady už to půjde zase do kopce a teď si skočím určitě. Jestli se tam trefím. Co to je za hrad? Jo, to je nějaký most? Ne, já jsem si myslel, že mi to vyjde. Ne, teď jsem si odmáčil ten replay, jsem si chtěl podívat. No. Dobře, jak se musím trefit doprostřed. Tak, tak by to mohlo jít. To přeskočím, jo, přeskočil jsem to. Pokračuju dál. Jak jsem se moc rychle rozjel. Tady je zaparkovaný auto. Hele, loping. Kolik mám času? 19 sekund, to ani nezvládnu. Jsem se vyhnul nějakému protijedoucímu vozidlu. A teď. Jedu asi 80. Musím točit. Ježišmarja. Mě to vylosovalo nějak pryč. Ať mi to docela šlo. 8 sekund. Jeď! Jsem trošku doprava. 4, 3... No zase mi to nevyšlo. Mám asi malou rychlost. Já nikam nedojedu, tak já nevím ani, jestli je tam nějaký checkpoint. Svítil mi benzín. Teď jsou hrozně hubený silnice, no tak já nevím. Kde mám načepovat? Co s tím?
Možná, kdybych si tam dal manuální řazení nebo tu spojku, tak bych mohl jet třeba za jedna, naplno, že by mi to pořád nezrychlovalo a pak bych nevylít. A tohle byla zajímavější cesta. Jenže já to tam neprojedu, no. Tak já pojedu rovně zase. Zkusím pustit plyn, no tak počkat, co kdybych to zákl s kratkou. Ceduly ještě nechci úplně brát, kolik to jde, pohlídně 60. Mě to nasadilo. 60 mil to bude asi stovkou, ne? No, co dobrý. To je jak když koukám do Matrixu. Nějakýho osmibitovýho, ale. Já se neudržím ani na silnici, když tam nikdo není. No ale aspoň by mě zajímalo teda, jestli můžu někam... Šmaria, jestli můžu někam dojet, kde mi to dodá čas. Tady to je ale dobrý, že tady projedu pod tím 3D mostem, že vidím ze spoda. Jak vypadá. Co tam bylo za ty ceduly? Hele, tady už jsem nebyl. 12 sekund. Zatáčka, žádný checkpoint, nic. Akorát smyk. Tamhle nějaký checkpoint. Já tam chci. Nehe. Ale už jsem to skoro měl, tam se, no nevím, jestli se tam dostanu teda, protože to je šílený ovládání. Jo, a tam byl někde cíl, jo. Jo, už to asi vidím. Počkat, asi to pauznu. Já jdu takhle, zatočím dolů, takhle. Tak stejně nic nevidím. Ne, já jsem jel jinudy vlastně, jo, takhle. Protože tamhle jsou takový, jak začínám, tak tam je přes cestu taková závora a to je asi ten checkpoint. A pak je ještě jedna a pak je tamhle vlevo nahoře úplně. Jo, takže já jsem asi dojel k tý vlevo nahoře. Jsem se ještě nezapsal ani. Teda nevím. Když to takhle hrozně pomalý, tak se to hrozně blbě ovládá. Takže musím jet hrozně rychle a perfektně. Ale viděl jsem, že mi tam svítil benzín, tak nevím, co to má znamenat. Ten ukazatel G, gas, je skoro na nule. Mi dají prázdnou nádrž a řeknou soutěž tady. No zase mi to jede rychle, že jsem lehčí s prázdnou nádrží. Tak já to mám takhle trošku přes pole. Opatrně, abych nehodil hodiny. No, tak to jsem hodil trošku víc, tak mě to nasadí asi na silnici. Ale furt jedu rychle. Ceduli jsem se radši vyhnul, protože mám takový tušení, že když to do ní narvu, tak mi praskne okno. Sakra, já jsem se nějak rozjel, kolik mi to jede. Jsem přetočil tachometr úplně. A teď jsem se úplně ztratil. No. Jsem jel do lesa, no. 43 sekund, no nevím. Ještě jsem se trošinku jenom zatočil. To jdu dobře, jo. Už myslel, že jsem zatím. Jsem to rozděl jako blázen a... Najednou nic. To se nedá udržet na silnici. Je kupec dolů, respektive nějaká díra. Skočíme, neskočíme, ještě jsem byl napravo, jinak by ta byla pěkná bouračka. Hele, projel jsem cedulí a nic. Bych mohl využít. Třeba se tady musí trošku čítovat. 9 sekund. Tam tady. Checkpoint. Checkpointe, počkej. Já jedu bokem, no, je to možný. No, a jel jsem bokem. No, za 2 sekundy už tam nedojedu. Ale ne. A zase ten mi tam svítí to palivo. A teď žádný checkpoint není, tak to musí být opravdu tam ten nahoře vlevo.
tam dojedu. To se musí podařit. Já mám tady třeba nějaký turbo, no to bych ani nechtěl, že jo? Už to takhle tam brejkuju. Mám akorát brzdy, ještě tady mám nějaký dvě tlačítka. To asi potom nařazení, to teďka asi nic nedělá. No tohle to tady asi nevytočím. Já jak na té hlíně zatočím moc, tak je to smrt. No, teď to bude smrt stejně, i když zatočím málo. Ale docela to jde. Je konečně sejme nějaký to auto v protisměru. Hezky, já jsem to projel. Na poprvý. Tady bude ta díra. No jo. Jsem to srovnal. No, teďka to bude horší. Tady to mám skrz značku trošku. Auto, doprčit, co tady děláš, když se snažím. 30 sekund jsem měl. No jak sejmul, jak raketa. Teď to stihnu, ale. Růžovej checkpoint. Ježiš, kudy to jedu? Já tam snad ani nedojedu, když to mám před čumákem. Extra time. No, mám 40 sekund, no to by moc nedali teda. Jaký město. Ne, do hodince nechci dostat. Dobrý. Času málo. Ale je to moje nejdelší cesta. Co to je? Jsem někde. Co to má být? Finish! Extra time? Co je? Extra time a ty blbci tam stojí a blokujou mě. Tam stojí v cíli. V protisměru auto. A v mém směru stojí tyhle ty dva tupci. Nebo už jsem dojel nebo co? Ne, to jedu dál. No, už vím, jak se to jmenovalo, myslím teda. 4D Sport Driving se to jmenovalo na PCčku nebo na čem. Jež. Když jsem jel krásně skoro v prostředku. No, to je důkaz, je video důkaz mluví proti mně, no. Kolik mám? 40 sekund, no, teď to je po mně. Ale už se budu zapisovat. A kdybych jel tam tím loppingem, tak tam bych to nevytočil. No, teď to nevytočím ani tady na rovině. Ale chytlo se to. Teď už je problém se tady udržet. Ještě ty auta, co se tam motají. Se neudržím na rovný. Mě nepotřebují, aby mi tam dávali nějaký tratě. Mně stačí rovná cesta. A i s tím mám problém. 3 sekundy, no zrovna jsem se tak hezky rozjel. Tady bych to krásně stihnul do toho checkpointu. Tady by byl. Ani mi ho neukážou. Nebo mi došlo palivo. No ale dojel jsem jedno kolo. Ha! Můžu se podepsat. Tak to je asi celá hra. To je teda pekelný, no. Ale je to zajímavý. Je to taková... docela... jako... hratelná. Ono je to sice grafika 0, ale rychlost minus 1. Ale přesto je to... se mi to skoro líbí víc než ten 4D Sport Driving, jestli to nazývám správně. Takže tam to vypadalo takový jako... tohle je tak jednoduchý, zjednodušený. Až je to zajímavý, kdežto tamty jsou takový, já nevím, divný. Tady totiž ani nejde poznat to, jak je to polygonový. Jestli to je vůbec, tohle to asi není, nebo já nevím. Ale v tamto, ta lepší verze,
tak tam, když se jelo do kopce nebo do toho lopingu, tak tam bylo vidět, jak je to udělané z těch desek, jak tam člověk takhle klopítá s tím autem. Což je tady taky, ale tady to nejde poznat v těch 4 FPS. Ale líbí se mi to, jak je ta fyzika aspoň trošku udělaná, že jako když se rozjíždím, tak se to nahne dozadu a když brzdím, tak dopředu. To je fajn. A ta fyzika taky není úplně blbá. Jak to tam hází ty hodiny, ale nedá se to v tom pořádně si užít, protože je to strašně pomalý. Škoda, že to není plynulejší, no, ale ten výkon to na to asi nemá. Kdyby mělo, tak by to bylo lepší. No ale vypadá to, že je to aspoň plně 3D. Že když jsem jel pod tím mostem, tak jsem viděl krásně ze spoda, jak vypadá jinak. Že to není jenom placka. Akorát, že ty silnice jsou strašně hubený a nedá se na tom udržet. No. A taky, že to je jenom jedna trať, no, což je taky škoda. No. Chtělo by to trošku víc. A nebo nějaký cíl, aspoň tady akorát asi bych řekl, že je cíl jenom vysoký skóre. Což je trošku škoda, no. Kdyby tam byla nějaká soutěž, aby byla motivace to hrát dál, ale stejně u takovýhle hry. To mi zase zavání tím, že i když je na tom vidět nějaká snaha, tak že je to spíš takový jako pojďte nám tam převíst tuhle tu hru z něčeho jiného. A to je celý. No, takže. No ale jak já to budu hodnotit? Super hra to rozhodně není. Průměrná hra to taky asi není. To bude spíš taková horší průměr. No. Odpad bych tomu nedával, protože to má zajímavé věci. I když to má rozlišení 0, barvy 0, všechno 0. A hlavně tu rychlost 0 teda. No, tak to bylo všechno. Ale zase je divný, že mě tohle zaujalo víc než ta lepší hra. Já jsem taky tu lepší nikdy nehrál, no ani nevím, na čem jsem to vůbec viděl. Možná na hracích automatech. Že by to tam bylo, to je divný. Ale na PCčku. Na PCčku to asi bude, ale tam jsem to určitě nehrál. Tak na nějaký jiný konzoli možná. Nebo na Amize dokonce. Tam to bylo určitě taky cukatý. A pamatuju si tam, že na tom lopingu byla průhledná podlaha, taková síťovaná. Což tady teda není. Ale tady jsem nebyl schopný ten loping ani projet. No. Já nevím, jestli jsem měl malou rychlost. Což bych chápal, ale když já jsem z toho spadl, a pak mě to posadilo před to, a já jsem se odtamtať rozjel na plnou rychlost. A stejně jsem to nevyjel. Tak by mě to snad neposazovalo před to, když by to už nešlo vyjet, jo? To by bylo divný, to bych musel nejdřív couvnout, což ani nevím, jak se dělá. Pak se teprve rozjet víc. No, každopádně lopping byl smrtelný, ale zase na druhou stranu. Za tím loppingem je ten checkpoint mnohem blíž, než tady, co jedu. No, jenže když ten lopping je konečný, ale dá, že bych ho objel. To by možná taky šlo. Když tam jezdím pořád po poli, proč bych ho neobjel? Tak já ho zkusím objet. Nová taktika. Jestli mě to nevrátí na silnici. To určitě takhle neušetřili. Tady máme ceduly nahoře. Rovně je to speed, jako rychlost. A doprava je to stunt, jako nějaký kaskaderský kousek. Tak já jedu na stunt. Musím to pořádně objet, abych ho... Mám široký auto, vždycky si myslím, že se někam vejdu a pak se tam nevejdu. Teďka bych měl trošku jako to už střihat tady. Ale to je nějaký pes tam byl, nebo kráva, nebo co? Co to je, díra? Dobrý. Moc mi to nejede v tom bahně, ale ono se to rozjede. Možná. Co je? Když jsem to měl tak krásně vymyšlený. Teď nevím, kde jsem. Ježíš, to je nějaká děura zase. Jedu určitě obráceně. Tamhle cedule, tamhle auto. A nevím, kde jsem. Co to má být? Někde jsem, najednou. Máme kopec, já jdu určitě někam blbě. Nebo ne? No prčic. No, 60 tady mám jet. Já jsem měl víc, no trošku. Potřebuji vidět. Tak. Jo, to je ten přeskok.
jak jsem jezdil tady spodem. Ale teďka už mám strašný zpoždění, to už nevytáhnu. Auto, já jsem to minul krásně, hezky dobrý, přesně chtěl. Teď jsem to chtěl takhle obět. Ne! To je... No, doprčit jsem to odmáčk. Zrovna jsem nechtěl to odmáčkávat. Tak to objedu tady z druhé strany. Objeď to. Ono to asi nepůjde. No jo, ono to nejde, ono mě to zabije hned. Tam je nějaká neviditelná zeď. To je škoda, jsem to chtěl očítovat. No. Tak to mi nevyšlo, no. Škoda. No ale zatím hnedka by byl ten checkpoint. No skoro hned, ještě je tam nějaký hrbol bílej. No tak to by bylo všechno. Já to vypínám a jdu losovat další hru. Což bude něco, kde to tady zapnu a tady odečtu posílení platform. Tak. A vylosuju platformu. Což bude něco. Ani si nebudu typovat teďka co. Ještě jsem neodebral tu hru ze seznamu. Musím ještě napravit. A bude to PlayStation. Hm? Tak. Tady v Linksu si vemu hard drive-in, odstraním řádek. Pak si vemu PlayStationa. Vemu všechno. Naplním losovač. A doufám, že to bude nějaká hra, kterou jsem nikdy nehrál. Tak, co to bude z PlayStationa? Thunder Force V, asi 5, Perfect System. Tak to jsem nikdy nehrál. Ani to neznám. Počkat, Thunder Force. Není to hra z hracích automatů. Letadlovka, taková divná, která nemá bomby. Ale docela jako pěkná, hrál jsem jí docela dost. A to asi, ne, to bude Turbo Force. Hm, tak Thunder Force nevím. Ale taky to zní jako nějaká letadlovka, i když na PlayStationu jich moc nebylo. Perfect System, to taky vypadá jako letadlovskovský název. Jinak tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat tady odznak pod kameru s nějakou schopností a vaší přezdívkou. K tomu si zvolit platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji losovat. Nebo vybrat hru na přání, kterou zahraju bez losování. A příště to bude na PlayStationu Thunder Force. To V asi nebude jako pořadí, že to bude jako první, druhý, třetí, pátý díl. To bude spíš nějaký označení, že to bude jedna hra. Ale těch letadlovek na PlayStationu moc nebude, takže nevím. Ale zřejmě to bude něco s lítáním. Ježiš, snad to nebude nějaký simulátor stíhačky nebo něčeho takového. Ono by to bylo sice plynulejší a hratelnější než tato hra. Ale ten PlayStation stejně nemá moc velký výkon na to, aby to vykreslil moc do dálky. Jako to jsem tady hrál vlastně na PlayStationu. No, myslím, že jo. Nějakou taky takovouhle střílečku 3D s nějakým znášedlem, nebo co to bylo. A ta byla super. Akorát jsem viděl tak jako 10 metrů dopředu, což byl ten největší problém, co tam bylo. A ta byla vymakaná teda. Jsem i sestřelil vesmírnou raketu, která začala startovat zrovna, když jsem letěl kolem. Ale tak něco takového by to mohlo být, no. Protože normální 2D letadlovka nebo i 3D, ale letadlovka pořád jako z hracích automatů to asi nebude. To je malá šance, že by to bylo. Ale to by bylo zajímavý. Takže spíš bych řekl, že to bude nějaký simulátor letadla nebo něco takového.